Ahoj děti, podíváme se na stranu 47, kružnice kruh. Když si prohlížím první rámeče, kružnice kruh, vidím nějaké porovnání. Pojďme se na to podívat na video. Tak jdeme na to. Úvodní věta o kružnici. Kružnice je čára, kterou tvoří všechny body, které mají od středu kružnice stejnou vzdálenost. Nyní by to chtělo nějaký jednoduchý nákres, Teresko. A už je tady. Kružnice je rovinný útvar. Na obrázku je znázorněna kružnice K se středem S. Kružnice popisujeme malými písmeny. Střed kružnice není její součástí. Nyní něco o kruhu. Kruh je plocha, která je ohraničena kružnicí kružnice je součástí kruhu takže nějaký další nákres tentokrát kruhu kružnice kruh výborně kruh je rovinný útvar na obrázku je znázorněn kruh K se středem kruhu S kruhy popisujeme velkými písmeny Střed kruhu je jeho součástí. Tak a nyní to porovnání. Kružnice je čára, kruh je plocha. Kružnice i kruh jsou roviné útvary. Kružnici popisujeme malým písmenem, kruh popisujeme velkým písmenem. Středy kružnice i kruhu popisujeme stejně jako body. Pozor, střed kružnice není součástí kružnice. Střed kruhu je součástí kruhu. Takže já jsem získal základní informace o kružnici a kruhu. Máte je i vy, takže si je zapamatujte.